musíš dát halou jeden, vole. Ne to vymrdnout na mě. Ty vole. Ještě pojď, Harry, ještě pojď. To je kamera toto, jo. Hej Filipe. Ne, než je půjč, jak jsi tady točil před 14 dněma. Daj, Já to zkusím najít hlavně. Ne, prostě ne. Nepustím to! Hej! Vole! Děda! Druhá! Řekl na to oči. Lacha! Jej! Tohle dobře ty. To není vrtí. Ty vole, melou. Pečku! Ten melá to. Ten melá to. Ten melix. Ty vole, ne! Doj ho normálně na prasátou. Serte na to, pak tam. Jo. A je to hokej, pojď. Ty si. Kurva. Tady jsme na vodovkách tady. Jak bych Mengele. Tak, jestli můžeš, tak přidej, vole. Vole! Nebo si lístku. A na pálka. vole! Ty vole, jasno! Neda! Pojď. Teďka, když utočíš, ty střídáš ty vole, gume, ty vole. Ty vole, sedvi ho, vole, Josef, takhle. Ty vole. Poslední Gume! To přidám, jo? A zavři, ne? Zavři, vole. Oni vás jmenovat, ty střídáš, ty vole. Já už myslím, že jsme vyhodili, on to si zašlo ty rámky. Pěkný, dobře jsi to vyhodil.